Tak já si myslím, že už bychom mohli začít. Já vás teda vítám na našem dnešním dalším CloudFresh webináři s názvem Budování prvotřídního rámce zákaznické podpory se Zendesk. Ten webinář bude trvat celkem 60 minut, podobně jako ten minulý webinář, který se týkal Asany. A během toho dnešního webináře si dnes spolu ukážeme výsledky studie, které provedl právě Zendesk. A aby to nebylo jenom o nějaké teorii, tak nám opět dnes kolega Radek Levíček ukáže praktické ukázky právě z prostředí Zendesku a ukáže nám jeho přínosy a také to, jak Zendesk pracuje a jak řeší dané problémy, o kterých si dnes spolu budeme povídat. Ještě bych možná dodala, že pokud vás v průběhu toho dnešního webináře napadnou nějaké otázky, tak si je určitě nenechávejte pro sebe, ale napište nám je vedle do chatu, který máte k dispozici a my vám na ně potom v průběhu nebo na konci toho webináře budeme odpovídat. Ještě než nicméně začneme mluvit o tom hlavním tématu, které máme dneska před sebou, tak v krátkosti představím ještě sebe, kolegy a pak samozřejmě společnost CloudFresh. Já se jmenuji Tereza, zastávám v CloudFresh pozici obchodní manažerky, pak tady máme kolegu Radka Levíčka, který je generálním manažerem a pak tady máme ještě kolegy Vitalie, který je product manažer a Vitu, která je vedoucí prodeje. Co se týče společnosti CloudFresh, tak se jedná o globální společnost, která má v dnešní době již více než 1000 zákazníků ve 40 zemích a funguje již od roku 2017 a jsme tedy oficiálními partnery Google Cloud, Zendesku a pak také například Asany a poskytujeme celý cyklus implementace produktů od těch našich partnerů a mimo to našim zákazníkům také poskytujeme technickou podporu. Já jsem tady zmínila, nebo právě nezmínila, ale teď si k tomu dostáváme, právě cyklus těch služeb Google Cloud, Zendesk a Asana. Celý tento cyklus těchto produktů pro nás znamená, že jsme pro vás schopni najít a implementovat nejvhodnější řešení, to dále v té vaší firmě rozvíjet, integrovat, školit vás. Do toho cyklu samozřejmě spadá také prodej spolehlivých a samozřejmě oficiálních licencí. Také vám můžeme poskytnout podporu, a to teda v českém jazyce. A pokud si budete přát, tak také audit a poradenství. To znamená, že v momentě, kdy vy byste měli jakýkoliv problém, který by souvisel s tou digitální transformací, tak nás můžete požádat o konzultaci a my to s vámi vyřešíme. V rychlosti tady ještě představím naše služby. Jako první tady máme Google Workspace, zde jde o cloudové nástroje pro efektivní řízení podniků. Já věřím, že s Google Workspace už jste se někdy určitě setkali a aspoň trochu to všichni znáte. Ta obchodní řešení Google Workspace bezproblémově integrují vše, co vy a váš tým potřebujete k dokončení jakéhokoliv úkolu. Pak tady dalším produktem, o kterém jsme si vlastně povídali na tom minulém webináři, tak je právě Asana, díky které můžete snadno spravovat procesy, projekty a týmy. A také vám Asana umožňuje efektivně plánovat úkoly, sledovat následně jejich průběh, rozdělovat pracovní zátěž, sdílet data, automatizovat procesy a tak dále. Všechno potom vidíte zase v té prezentaci. No a tady potom máme ten Zendesk, o kterém si dneska budeme hodně povídat a představíme si ho tady. Zendesk je světový lídr v oblasti zákaznických služeb a jedná se o multikanálovou CRM platformu. Co to znamená, když je to multikanálová platforma? To znamená to, že vy díky Zendesku můžete komunikovat se svými zákazníky z jakéhokoliv kanálu, který ten zákazník používá, což je velice praktické. To by bylo něco málo na úvod a myslím, že už teď můžeme přijít k té další a k té vlastně hlavní části toho našeho dnešního webináře a to jsou teda ty trendy zákaznické zkušenosti v roce 2022. V první řadě vám představím výsledky studie Zendesku, jak už jsem tady zmiňovala na začátku, a potom tedy vám Radek Levíček představí vlastně to živé demo toho, jak ten Zendesk pracuje, jaké řeší problémy a jaké má ty hlavní přínosy.
Teď už se teda můžeme dostat k té první kapitole, která se nazývá Odemkněte výhody růstu založené na zákaznických službách. Tady v první řadě si určitě musíme uvědomit to, že zákaznický servis rozhodně není jenom o tom těm svým zákazníkům najít nejrychlejší řešení toho jejich problému, ale že jde především o budování nějakého dlouhodobého vztahu s tím zákazníkem, ve kterém každá ta interakce s ním přináší nové a nové příležitosti. Vzhledem k tomu, že více lidí nakupuje online než vlastně kdykoliv předtím v minulosti, tak je ten zákaznický servis opravdu klíčovým aspektem. Ne, že by dřív zákaznický servis důležitý nebyl, určitě byl, ale logicky čím více lidí nakupuje takto, tak tím víc bude i tohle důležitější. Ti zákazníci mají hromady očekávání, mezi to jejich hlavní očekávání slouží především to, že čekají, že ta služba bude rychlá, ještě v lepším případě, že bude taky snadná a úplně v tom nejlepším, že bude také efektivní. Pokud ti zákazníci potom takovou službu úplně teda nedostanou, tak jsou samozřejmě ochotni poohlédnout se někde jinde, to znamená někde u vaší konkurence. A když se tady podívám do té studie, kterou mám tady právě před sebou, tak reálně dokonce více než 60% těch zákazníků uvádí, že po krizi v tom minulém roce mají nyní mnohem vyšší standardy týkající se právě těch zákaznických služeb. Tady se zase předpokládá, že je to nějaký trend, který bude pravděpodobně pokračovat i v budoucnu, přičemž 73% vedoucích firm uvádí přímou souvislost mezi jejich zákaznickým servisem a obchodní výkonností. V této nové obchodní realitě, která nám tady tak nějak vzniká, nebo možná už můžeme říct, že vlastně vznikla, tak hrají ti zástupci zákaznických služeb stále důležitější a důležitější roli. A to, zda ta daná společnost překročí nebo naopak nedosáhne těch očekávání těch svých zákazníků, tak je přímo spojené buď to s těmi jak už úspěchy obchodními a nebo naopak obchodními neúspěchy. 61% zákazníků by dnes již dokonce po jedné jediné špatné zkušenosti přešlo právě k nějaké konkurenci, což je samo o sobě docela velké číslo a co je zajímavé, tak je to dokonce o 22% více, než tomu tak bylo v minulém roce. No a v případě takových dvou negativních zkušeností se to procento samozřejmě ještě zvyšuje a dosahuje až 76%. Jak vidíme tady v té prezentaci, hnedka v tom prvním rámečku, tak tady vidíme, že to zapojení, respektive ta angažovanost zákazníků vzrostla o 14% ve srovnání s minulým rokem, což sice znamená více práce, ale také více příležitostí k upsellingu nebo cross-sellingu. Tady kdyby někdo úplně to neznal pod těmito pojmy, tak upselling je vlastně praktika povzbuzování zákazníků ke koupi nějakého srovnatelného produktu vyšší třídy, než je ten, o který se jedná, zatímco ten cross-selling naopak vyzývá ty své zákazníky k nákupu nějakých souvisejících nebo doplňkových statků, nebo lépe řečeno asi produktů. A ačkoliv se ty pojmy občas používají zaměnitelně, tak je zase důležité si uvědomit, že ale oba nabízejí docela jako odlišné výhody. Je nutné se taky uvědomit, že kvalitní zákaznický servis může ten prodej opravdu popohnat. Tady zase můžeme vidět v té tabulce, že 93% zákazníků utratí více peněz u společností, které nabízejí nějakou preferovanou možnost oslovení zákaznických služeb. My tady máme jako příklad chat, zase předpokládám, že každý to zná, každý se s tím někdy setkal. Pak tady máme, že 90% utratí více peněz u společností, které personalizují zákaznické služby a 92% zákazníků utratí více peněz u společností, které zajistí, že nebudou muset opakovat informace. I tohle je celkem zajímavé, protože i tady vidíme, že ti zákazníci tak nějak předpokládají, nebo dá se říct, požadují to, že v té firmě si ty informace o tom daném zákazníkovi budou ti lidé v té firmě nějakým způsobem sdílet a třeba ukládat a budou se k něm třeba vracet, aby prostě ten zákazník nemusel stále opakovat dokola to samé.
A 89% zákazníků utratí více peněz u společností, které jim umožňují najít odpověď online, aniž by mohli kohokoliv kontaktovat. Zase asi všichni známe, že většina e-shopů má vždycky takovou tu, když to tak nazvu, rubriku, kde mají takové ty nejčastější otázky a odpovědi na ně. A tohle je samozřejmě zase velice efektivní pro ty zákazníky, protože jednou kliknou a můžou si tam najít svoji otázku a odpověď na ní, což je rychlé a zároveň snadné a efektivní. Tak, vlastně pro ty společnosti, kterým se daří přitahovat ty zákazníky, tak jsou ty příležitosti k růstu opravdu, opravdu obrovské. A nejen, že se jim tím bude zvyšovat počet těch zákazníků, ale ta data v té studii také ukazují na to, že se jim bude celkově lépe nejenom rozšiřovat, ale také udržovat a prohlubovat ta jejich zákaznická základna. Zase tady máme několik dat. Tady vidíme, že 64% obchodních lídrů tvrdí, že zákaznický servis má pozitivní dopad na růst jejich společnosti. 60% říká, že to zlepšuje udržení zákazníků. 47% hlásí zvýšení cross-sellingu, což jsem tady vysvětlovala. A 60%, respektive dokonce více než 60% zákazníků tvrdí, že momentálně mají vyšší standardy týkající se zákaznických služeb, což už tady bylo v podstatě zmíněno. Zatímco vlastně někteří už umístili právě onen, ten zákaznický servis na první místo pro rok 2022, tak ne každý je úplně připraven realizovat ty ambice týkající se toho růstu. A já bych tady ještě chtěla ukázat jeden graf, který nám ukazuje obchodní priority na příštích 12 měsíců týkající se právě služeb. Takže na to ještě můžete mrknout. A já přejdu už na další kapitolu. Další kapitola se jmenuje 5 pastí v zákaznických službách, které mohou ohrozit růst. A úplně na začátek této kapitoly bychom si měli položit otázku, co to vůbec znamená nabízet nebo poskytovat skvělé zákaznické služby. To je zajímavá otázka, která možná i celkem jednoduše zní, ale záleží v podstatě na tom, koho se na to ptáte. Ten výzkum nám zase ukazuje, že to, jak to firmy definují, tak nemusí úplně odpovídat tomu, co ti zákazníci očekávají. Protože zatímco by si 60% dotázaných společností udělalo za služby celkem vysoké, respektive dobré známky, tak zákazníci to již jako nevidí už tak růžově a 68% zákazníků tvrdí, že zde přece jenom existuje ať už větší nebo menší prostor pro nějaké zlepšení. Ve skutečnosti dokonce 54% zákazníků tvrdí, že ten zákaznický servis je pro většinu podniků, ve kterých nakupují, jenom jakýmsi takovým dodatečným jako nápadem nebo dodatkem, jo? Že cítí, že to ta firma se nevidí úplně jako něco jako extra důležitého. A co se třeba týče takového segmentu mladých zákazníků, tak zde jde o ještě jako mnohem větší oříšek. Zapůsobit totiž na mladších zákazníky je rozhodně mnohem těžší a možná už jste si toho i sami všimli a máte s tím nějakou zkušenost. Například takový mileniálové nebo lidé, respektive zákazníci, které bychom mohli zařadit do generace Z, tak ti mají tendenci mít mnohem přísnější názory týkající se toho, jak by měla taková dobrá zákaznická zkušenost vypadat a celkově jsou těm společnostem mnohem více kritičtí a to obzvlášť teda těm, které nic nemění a prostě si jedou nějak v zajetých kolejích. Tady zase vidíme tabulku z daty, tady vidíme, že 68% zákazníků se domnívá, že většina podniků potřebuje zlepšit školení svých zaměstnanců zákaznických služeb. Pak tady máme, že 54% pociťuje, že ten zákaznický servis je pro většinu podniků, se kterým komunikují jenom jakýmsi dodatkem. To už jsem tady zase v podstatě uvedla, ale co jsem neřekla, tak to, že u zákazníků mladších 40 let je to procento ještě mnohem vyšší, tedy se jedná teda o 64%.
Ta očekávání zákazníků se v posledních letech celkově jako rapidně mění, takže mnoho společností se samozřejmě snaží udržet krok. A tady se pojďme zase vrátit té otázce, co vlastně vůbec teda ti zákazníci chtějí. Kdybychom se na to dívali z pohledu toho, jaké by si vlastně jako zákazníci přáli ty zástupce, respektive agenty těch zákaznických služeb, tak v první řadě teda zákazníci chtějí tedy ochotné zástupce, při nejlepším teda také empatické, prostě zástupce lidí, který mohou dostat tu dostupnou podporu a se kterými dokáží nějakým způsobem tedy efektivně komunikovat bez ohledu na to, zda jde nakonec teda o člověka nebo zda teda komunikují s robotem. Tady zase víme, že komunikace se zákazníky se dá do určité míry zautomatizovat. A přestože zase společnosti tady mi to nějak přeskočilo, to se omlouvám, ale přestože společnosti se zase v těchto ohledech často hodnotí velice kladně, tak kdybychom se zase podívali hlouběji a ponořili bychom se do těch dat, tak bychom zjistili, že ani tady není ta realita úplně pozitivní. Pouze 18% zákazníků například uvádí, že jsou opravdu spokojeni s počtem kanálů, které se zákazníkům nabízí, a jen teda 21% zákazníků je spokojeno se snadností, se kterou mohou komunikovat s tím daným podnikem. V dnešní době tady opravdu není moc prostor na to spokojit se jenom s nějakou průměrností, obzvlášť pokud té vaší firmě ta kvalita zákaznických služeb může získat zákazníky, a nebo naopak být tedy důvodem, proč jste horší ve srovnání s tou konkurencí. Tak, tady potom můžeme i vidět, že teda některé organizace opravdu přiznávají, že jejich služby pro zákazníky tady potřebují zlepšení. A tady to máme zase hezky znázorněné na těch grafech. Tak. Je pravdou, že zapojit se naplno do těch zákaznických služeb se samozřejmě docela snadno řekne, ale už se to hůř realizuje. A zatímco lídři možná mnohdy sázejí ve velkém na zákaznický servis jako na takový nevyužitý zlatý důl růstu, tak mnozí ještě musí skutečně implementovat změny nezbytné právě k tomu jeho uskutečnění. Co ještě tady je důležité zmínit, tak do toho širšího strategického rámce je důležité začlenit také poznatky, respektive dotazy těch zákazníků. Dotazy zákazníků můžou být zase velice jako skvělá věc, protože slouží jako zásadní nástroj zpětné vazby právě pro zdůraznění toho, co vlastně funguje a nefunguje s těmi, jak už teda produkty, ale nebo taky třeba službami. Nicméně, co je zase důležité si uvědomit, takže ono úplně jako nestačí si ty dotazy jen tak halabala přečíst a nějak se nad nimi jako více nepozastavovat. Tady totiž naopak, když se ty dotazy dejí nějakým způsobem dohromady a věnujete jim nějaký potřebný čas, tak mohou odhalit opravdu kritické problémové oblasti nebo upozornit na nějaké nové příležitosti pro růst, což se je potom dobré vědět a takové příležitosti třeba znát a dále s tím nějakým způsobem pracovat. Tady potom zase vidíme nějaká data opět v tom horním rámečku. Tady vidíme, že 73% uvádí, že existuje přímá souvislost mezi jejich zákaznickým servisem a obchodní výkonností. 46% potom uvádí, že jejich organizace nemá tříletý strategický plán služeb zákazníkům. 72% uvádí, že jejich organizace považuje zákaznický servis za zásadní obchodní prioritu. A 40% uvádí, že zákaznický servis nevlastní manažeři na C-suite úrovni jejich organizace. Ti lídři společností, respektive top manažeři, se tak musí opravdu začít aktivně zapojovat do přezkoumávání, šíření a jednání na základě těchto poznatků, aby se vlastně více přizpůsobili těm přáním, ale taky samotným potřebám těch zákazníků. Jo, a i přesto, že vlastně se zdá, že chápou teda tu potenciální hodnotu takového jednání, tak pouze nějakých 20% uvádí, že sleduje ty metriky těch zákaznických služeb každý den, a jenom nějakých 40% uvádí, že data prohlíží tak jednou za měsíc, ale mnohdy vlastně ještě méně často.
Ze společnosti a firmy si nicméně musí také uvědomit to, že pokud nejsou dostatečně rychlé, tak jak je vlastně potřeba na to, aby provedly ty potřebné změny ve své organizaci, tak samozřejmě ale riskují, že zaostanou za těmi organizacemi, které jsou oproti nim mnohem rychlejší. 54% společností potom mimochodem uvádí, že mají ten tříletý strategický plán těch zákazničkých služeb, což ale teda na druhou stranu znamená, že o něco méně než ta polovina společností takový plán ale stále nemá. A těm, kteří ty dlouhodobější plány nemají, tak samozřejmě se doporučuje co nejdřív začít jednat a minimálně nad tím tedy začít nějakým způsobem přemýšlet. Co se týče současných investic, tak současné investice na podporu vynikajícího týmu také úplně nestačí. Není dneska žádným tajemstvím, že ti zákazníci zase čím dál tím více s těmi servisními týmy spolupracují. A i ty požadavky na podporu tady vzrostly, a to tady konkrétně o těch 26% ve srovnání s tím minulým rokem. A firmy i v tomhle ohledu zase tak nějak jako očekávají, předpokládají, že tento trend bude i nadále teda v budoucnu pokračovat. V příštích dvou letech o něco více než třetina společností předpovídá, že zaznamenají 25% nárůst zapojení zákazníků, což si řekněme, že teda není úplně málo při už dneska přepracovaných a doslova teda kolikrát přetížených týmech podpory. To zvýšené financování na najímání více zástupců nebo agentů, to zlepšení školících programů nebo pořízení nejmodernější, respektive nejnovější technologie, by samozřejmě mohly v budoucnu zmírnit tu zátěž, ale ty rozpočtové prognózy do značné míry míjejí smysl. Tady zase u 34% společností, které předpovídají ten 25% nárůst angažování, pouze 14% z nich plánuje zvýšit své rozpočty o podobnou hranici. A přestože navýšení tiketu, tady jenom vysvětlím, tikety jsou vlastně ty žádosti zákazníků o řešení problému, tak přestože navýšení těchto tiketů a rozpočtů by nemělo být chápáno pouze jako nějaký jednoduchý poměr 1:1, tak je jasné, že mnoho týmů bude muset stejně přijít na to, jak toho udělat vlastně mnohem více, ale s menším úsilím. Máme pro vás každopádně i pár dobrých zpráv. Navzdory jistému zpoždění jsou ty rozpočty celkově na vzestupu a téměř polovina společností očekává, že financování těch jejich týmů zákaznických služeb se v příštím roce a znovu teda v tom následujícím roce zvýší o 25%. Nicméně, co si budeme povídat, mnozí by mohli a vlastně asi i měli toho dělat mnohem více, protože ve skutečnosti pouze nějakých 27% respondentů rozhodně tedy souhlasí s tím, že ta jejich organizace adekvátně investuje do podpůrných iniciativ. Tak se na chvíli zastavíme taky u těch agentů, respektive zástupců, s kými se pojí takové dva, řekla bych, docela vážné problémy. A to teda to, že ti agenti jsou často vyhořelí a cítí se doslova nedoceněně. Tady si zase musíme uvědomit, že ti servisní agenti nejenom pomáhají, když se někde náhodou něco pokazí, ale vlastně zasahují do celé cesty toho zákazníka, a to vlastně od objevení toho produktu až mnohem a mnohem, mnohem dál. Zase, když vyjdu z té studie, tak 78% vlastně souhlasí s tím, že ti servisní agenti, respektive zástupci, hrají opravdu zásadní roli při udržení zákazníků. A i ti samotní vlastně agenti říkají, že je jejich práce mnohem důležitější a taky strategičtější. Taky je zde opravdu vysoké riziko vyhoření, a to nejenom kvůli teda většímu pracovnímu vytížení a větší odpovědnosti,
ale taky například kvůli nedostatečnému školení, jo. A i kvůli tomu má potom opravdu jako velká spousta agentů tyto pocity, cítí se přetíženě a nedoceněně a opravdu jenom pouze nějakých 15% těch agentů je maximálně spokojeno se svým pracovním vytížením, což, co si budeme povídat, 15% opravdu tady není úplně vysoké číslo. Tak, tady to máme ještě graficky a my si nicméně ještě musíme říct, co teda vlastně ti agenti teda potřebují, jo? Jaké jsou aktuální potřeby agentů toho zákaznického servisu. V první řadě je to teda logicky zvládnutelné pracovní vytížení, no a v druhé řadě potom více školení. Tady totiž pouze jeden jediný agent z 5 agentů vlastně tvrdí, že je vysoce spokojen s kvalitou dostupného školení a 62% z nich teda uvedlo, že více toho školení, které by bylo založeno a zaměřeno na dovednosti, by zlepšilo jejich výkon. Pak tady máme také to, že agenti potřebují lepší metriky výkonu. Zase pouhý 14% uvedlo, že je spokojeno s těmi metrikami, které se používají k hodnocení té jejich práce. Agenti by také chtěli znát jasné možnosti svého postupu. Opět jenom 14% je maximálně spokojeno s kariérními, respektive profesními cestami, které se jim tady otevírají. No a jak už tady zaznělo, cítí se nedoceněni, takže by si přáli mnohem více respektu. Tady zase značných téměř 40% uvádí, že se s těmi týmy zákaznických služeb bohužel nezachází tak dobře jako s ostatními v organizaci, což je docela smutné a společnosti, které chtějí rozšířit své podnikání právě pomocí těch zákaznických služeb, tak by tohle rozhodně měly brát na vědomí. A vlastně i studie samozřejmě ukázaly, že čím více šťastné máte lidi ve firmě, tím jsou zároveň i lepšími zaměstnanci. To znamená, jednoduše řečeno, prostě pracují lépe. A je to samozřejmě potom i znát v té komunikaci se zákazníky, protože asi žádný zákazník nechce mluvit s vyhořelým a znuděným agentem, který je nespokojený. No a pak pokud takový agent bude spokojený, bude nápomocný, bude z něho zářit nějaká pozitivita, tak je jasné, že i pro ty zákazníky potom ta zákaznická zkušenost bude mnohem lepší. Jo? Prostě uvědomme si to, že nešťastní a nespokojení agenti budou pravděpodobně uzavírat nejenom menší počet obchodů, ale v konečném důsledku to také celé povede i k nespokojeným zákazníkům, což samozřejmě asi nikdo nechceme. Já se k tomu možná ještě vrátím. Tady jsem ještě chtěla dodat, že už si toho samozřejmě všímají těchto problémů i samotní zákazníci. Tady zase, když vyjdu z té studie, tak 68% se domnívá, že ty podniky potřebují opravdu zlepšit školení těch agentů, což naštěstí jde teda o hlavní prioritu pro ten nadcházející rok a 53% vedoucích společností očekává určité zvýšení množství školení nabízených agentů, zatímco 28% vedoucích společností plánuje provést zásadní změny ve svém programu. Mezi ty hlavní oblasti pro příštích 12 měsíců patří školení o upsellingu a cross-sellingu, konkrétně teda 53%, pak teda zvýšení flexibility při řešení specializovaných problémů a servis více kanálů. Na co se ještě musíme dát pozor, tak to jsou tedy nesouvislé, respektive nepropojené systémy, protože ty můžou mást zákazníky a mnohdy teda také matou. A to samozřejmě má za následek to, že to zastavuje růst toho prodeje. Tady je zase důležité si uvědomit, že na to, abyste měli nejlepší tým těch zákaznických služeb, tak potřebujete mít správné nástroje. Pokud ty správné nástroje nemáte, tak to samozřejmě nejde, stejně tak, pokud to jednoduše nefunguje, tak to pro ty zákazníky bude znamenat větší a větší frustraci a jednoduše řečeno, prostě ti zákazníci opět teda nebudou spokojení. Zase tady máme důležitá data. Tady vidíme, že 81% zákazníků říká, že pozitivní zkušenosti se zákaznickým servisem zvyšují pravděpodobnost, že udělají další nákup, což je docela dost.
76% zákazníků poté uvedlo, že by teda přešli ke konkurenční společnosti kvůli několika špatným zkušenostem s tím zákaznickým servisem. 76% uvedlo, že očekávají, že se s někým okamžitě spojí, když kontaktují společnost. Tady opět narážíme na tu rychlost, kterou ti zákazníci opravdu vyžadují a očekávají, a já jsem to zmiňovala už na začátku toho dnešního webináře. 74% uvedlo, že po obdržení vynikajících služeb odpustí společnosti jejich chybu, takže vidíme, že zákazníci mají mnohdy možná velká očekávání a že umí být přísní, ale na druhou stranu, pokud teda budou spokojení v této oblasti, tak nám sem tam dokáží něco odpustit. 71% uvedlo, že očekávají, že společnost bude sdílet informace, aby se nemuseli opakovat, to už jsme si zmiňovali. 70% potom uvádí, že se rozhodovali o nákupu na základě kvality těch zákaznických služeb a stejně tak 70% uvedlo, že očekávají, že společnost bude mít k dispozici nějaký samoobslužný portál. 68% zákazníků poté uvádí, že očekávají, že všechny ty zkušenosti budou nějakým způsobem tedy personalizované. A 61% uvedlo, že by přišlo ke konkurenční společnosti již po jedné jediné špatné zkušenosti s tím zákaznickým servisem. No a jako poslední tady máme, že ještě 61% říká, že ta krize z minulého roku zvýšila opravdu ty jejich standardy zákaznických služeb. Tak. Potom tady máme, ještě jsem teda chtěla dodat, že když se vrátím ještě k těm agentům a těm administrátorům, takže vlastně když musí ti agenti a administrátoři pracovat s vícero nástroji, tak je opravdu mnohdy neuvěřitelně obtížné získat ty správné informace, spolupracovat napříč těmi týmy nebo zachytit jakýkoliv pohled toho zákazníka. Tady se pojďme zase společně podívat na nějaká dostupná data. Tady zase je, že pouze 29% agentů uvedlo, že jsou opravdu tedy velmi efektivní při spolupráci s ostatními odděleními. A ještě menší procento, zase teda jedná o nějakých 28%, tak říká totéž o jejich schopnosti najít informace potřebné k reakcím na zákazníky. Co ti zákazníci chtějí a co dostávají od těch servisních týmů, se prostě mnohdy neshoduje. A aby teda došlo k nějaké shodě, tak 26% společností tvrdí, že budou muset navrhnout nové interní pracovní postupy a taky procesy, ale každopádně pro ti, kteří to myslí s těmi změnami vážně, tak je to jistě pozitivum. Více než těch 90% zákazníků totiž pravděpodobně utratí mnohem více peněz ve firmách, které jim nabídnou tu zmíněnou personalizaci a to zjednodušené prostředí, které vlastně hledají. Tak, teď jdeme ke třetí kapitole, tedy jak vysoká výkonnost podporuje růst díky zákaznickým službám. Ne každý se samozřejmě dostal do těchto zmíněných běžných pastí zákaznických služeb, které jsem zmiňovala. Ve skutečnosti některé společnosti stojí vysoko a mnohdy opravdu hodně vysoko nad těmi ostatními. Zase, jak je to možné, je to určitě tím, že si vytvořili nějaké jasné vazby mezi těmi servisními týmy a zbytkem jejich podnikání. Výsledkem jsou potom pochopitelně dobře provedené služby zákazníkům, které jsou schopné ať už shromažďovat, sledovat anebo implementovat tu zpětnou vazbu, která zlepšuje a rozvíjí to podnikání. Za ty vysoce výkonné jsme potom definovali ty respondenty průzkumu, kteří teda ohodnotili ty své organizace jako nejlepší v porovnání s několika klíčovými charakteristikami té zákaznické zkušenosti, kterými jsou zaprvé teda schopnosti jednat na základě zpětné vazby od zákazníků za účelem zlepšení produktů a služeb. Za druhé tedy rozsah školení poskytovaných pracovníkům zákaznického servisu a za třetí komplexní a včasné měření výkonu zákaznických služeb.
Za ty, co je ještě důležité zmínit, tak ty nejvýkonnější firmy chápou také vlastní hodnotu těch svých týmů zákaznických služeb a ty nejvýkonnější firmy tedy mají 7,6krát vyšší pravděpodobnost, že budou zcela souhlasit s tím, že pohlížejí na služby zákazníkům především jako na takovou hnací sílu příjmu. Také mají 6,7krát vyšší pravděpodobnost, že budou sledovat zisk a ztrátu svého týmu těch zákaznických služeb. Také potom 6,2krát vyšší pravděpodobnost, že budou jednoznačně souhlasit s tím, že financování zákaznických služeb drží krok s růstem společnosti. Poté teda 5,2krát vyšší pravděpodobnost, že budou rozhodně souhlasit s tím, že jejich organizace přiměřeně financuje služby zákazníkům a potom teda, že také mají 3,4krát vyšší pravděpodobnost, že budou mít plány na zvýšení investic do služeb zákazníkům o 25 anebo dokonce o více procent v tom příštím roce. Další point, že teda společnosti, které vedou v zákaznických službách, tak nakupují takzvaně z hora dolů. Tady ty výkonné společnosti poté teda mají 9,9krát vyšší pravděpodobnost, že budou silně souhlasit s tím, že ti agenti jsou jako opravdu dobří, jako toho nejvyššího kalibru. Také mají 6,4krát vyšší pravděpodobnost, že budou mít plány na výrazné rozšíření možností vzdělávání a odborné přípravy a 4,3krát vyšší pravděpodobnost, že poznají, že ti jejich agenti jsou teda nějakým způsobem přetížení, přepracovaní. To má samozřejmě vliv i na agenty. Ve výsledku ti jejich agenti mají 9,9krát vyšší pravděpodobnost, že budou extrémně spokojeni se svými pracovními postupy a s nástroji poháněnými umělou inteligencí a 8,3krát vyšší pravděpodobnost, že budou extrémně spokojeni s frekvencí školení. Pak bych tady ještě zmínila, že ty společnosti, které předbíhají tu křivku těch zákaznických služeb, tak mají vždycky aktuální přehled, obzvlášť pokud jde teda o ty nejnovější trendy a technologie. Zase výkonné společnosti tady v tom smyslu teda mají 6,8krát vyšší pravděpodobnost, že již byly implementovány funkce konverzačního zákaznického servisu, včetně přidání kanálů pro zasílání zpráv nebo umožnění přepínání mezi kanály pro jeden tiket. 3,7krát vyšší pravděpodobnost, že bude mít schopnost zahájit a pozastavit konverzaci s agentem a 2,9krát vyšší pravděpodobnost použití chatbotů poháněných samozřejmě umělou inteligencí k pomoci s pracovním postupem agentů. Potom, když bychom se na to podívali, jak je to při pohledu do budoucnosti, tak tam tady mají 4,8krát vyšší pravděpodobnost, že se budou extrémně zajímat o ověření identity zákazníka a obchodní historie, aniž by se teda spojovali s agentem. A potom tady máme, že by měli 3,1krát vyšší pravděpodobnost, že budou mít mimořádný zájem o přepracování svých metrik týkající se kvality zákaznických zkušeností a 3,7krát vyšší pravděpodobnost, že budou mít mimořádný zájem poskytnout těm agentům úplný přehled o těch zákaznických datech. Tak, to by bylo všechno, co se týká té studie Zendesku. Já vám teda tímto děkuju za pozornost a předávám nyní slovo Radkovi, který vám ukáže to demo Zendesku a ukáže vám jeho hlavní přínosy a to, jak se v něm vlastně pracuje. Tady, prosím tě, zavři tu prezentaci svoji. Výborně, no, děkuji za slovo, děkuji za krásný úvod a za krásné sdílení těch důležitých informací, které nám studie Zendesku přinesla a já vám teď povykládám nebo sdělím s vámi tu příjemnou zprávu, co se všemi těmi výzvami, které jste slyšeli, ať už jsou to pasti na zákaznických službách, příležitosti, rizika, co s nimi můžete dělat s nástroji společnosti Zendesk. Zendesk, jak již možná někteří z vás ví, tak je řečeno starší mluvou dospělých pánů Mercedesem mezi aplikacemi zákaznických služeb.
Již 6 let je to lídr a je umístěn pevně v magickém kvadrantu podle Gartneru a již 6 let od roku 2016 je to společnost číslo 1 se svým softwarem pro digitální zákaznický servis, což je něco jako vyhrát 6x po sobě Champions League u nás v Evropě a to se podaří jenom málo komu. Dalším důkazem toho, že ta společnost má obrovskou výkonnost a kvalitu, je seznam zákazníků. Společnost má více než 160 000 zákazníků po celém světě ve 160 zemích a tady se můžete podívat podle jednotlivých oborů a jsou to vždycky lídři. V internetu je to třeba firma Slack, v softwaru je to třeba firma Xerox nebo Evernote a tak dále a tak dále. Máme mezi svými zákazníky, mezi referencemi také Netflix nebo Tesco nebo Uber nebo Bolt. To znamená všechny světové společnosti, které se snaží obsluhovat celý globální trh. Jak ten úspěch ve vašem podnikání vypadá? Tady se nám můžeme podívat na tři aspekty, tři oblasti. Jak vypadá úspěch pro zákazníka, jak vypadá úspěch pro vaše agenty a jak vypadá úspěch pro vedení firmy. O všech těchto atributech mluvila Terka přede mnou, dávala k tomu i nějaká čísla, která nám vyšly z výzkumu, ale teď ta zásadní informace a zásadní zhrnutí. Ten úspěch pro zákazníky vypadá nebo je v momentě, kde získá relevantní podporu, získá je v čase a v kanále, který si připravuje. To znamená komunikační cestou, kterou si nepřipravuje, ale kterou si představuje. To znamená komunikační cestou, kterou se vydal. A nebo má možnost získat ty informace i sám, takzvaným self-servicem, samoobzrušnou cestou a to 24 hodin, 7 dnů v týdnu. To znamená v nepřetržitém provozu. Ten úspěch pro agenty zákaznických služeb nebo reprezentanty zákaznických služeb, kteří taktéž, jak Terka vám říkala, jsou mnohdy podceňovaní, mnohdy přetížení, je v tom, že má možnost sledovat tu komunikaci se zákazníkem, historii a všechno, co se s tím zákazníkem stalo, a to nejenom ten reprezentant, který s tím dotyčným zákazníkem komunikuje, ale když nahrazuje a má možnost se podívat na historii jakékoliv komunikace tohoto zákazníka a má možnost všechno řešit v jednom systému, v jednom softwaru a ne skákat z jednoho, přepínat se z jedné aplikace do druhé. Když jsem 11 let pracoval v telekomunikační společnosti, měli jsme 380 lidí na zákaznickém servise, a ti lidé využívali v té době 5 aplikací k tomu, aby mohli uspokojit a zapojit zákazníka nebo uspokojit zákazníka. To v dnešní době již není možné a to v dnešní době by bylo nezaplatitelné. To znamená, a agenti potřebují nástroj, který jim umožní rychle, efektivně pracovat a který, a Terka o tom také mluvila, že jedna z pastí je, že jsou zákazníci nevyškolení, že nemají vzdělání, které by měli mít. Na druhou stranu to školení je velice časově a finančně náročné. Takže nemůžeme si dovolit ve firmách 3 měsíce, 6 měsíců školit nějakého reprezentanta a teprve potom ho nasadit do provozu. Ale když ho nasadíme do provozu s hodným nástrojem, který umožní tomu reprezentantovi jednak sledovat tu komunikaci, ať už historickou a z toho se učit, ale taky je tam modul, který mu umožní získávání znalostí, to znamená, může si rychle přečíst návod, který potřebuje v tenhle ten daný okamžik a ještě to nikdy neřešil, tuhle tu práci a má ten návod zase v jednom systému a může si ten návod číst v jedné podobě reprezentant nebo agent zákaznického službu a ve stejné podobě si jej může číst zase zákazník prostřednictvím webového přístupu, tak to značně zrychluje školení lidí a umožňuje rozvíjet naše zaměstnance rychleji a efektivněji. No a jak vypadá neúspěch pro naše vedení? To je samozřejmě snížit skutečné celkové náklady na služby, zvýšit prodeje a zvýšit zákaznickou zkušenost nebo spokojenost v zákaznické zkušenosti a mít to jako konkurenční výhodu, protože tím COVID nám jednoznačně ukázal, že velká většina všech našich interakcí se přesouvá na internet. A v momentě, kdy se dostávám do digitálního světa, všichni to známe, tak máme málo možností si povykládat s živým zákazníkem. Když jsem si šel dřív koupit něco na prodejnu
a měl jsem tam možnost povykládat si ať už s prodavačem nebo s technikem, tak jsem věděl, co mohu od toho výrobku čekat a mohl jsem získat všechny znalosti a mohl jsem tam i tu reklamu si vyřídit. Dnes, když kupuji na internetu, tak všechno tohle se přesouvá do digitální podoby a k tomu, abychom efektivně obsloužili zákazníky, potřebujeme mít nástroje. A Zendesk takovým nástrojem je. Tady vidíme plochu, pracovní plochu agenta, který v tom levém rámečku agent vidí všechny informace o tom tiketu, který na zákazníka, nebo od zákazníka přišel. Vidí tam všechny, kdo je zadavatel toho tiketu, komu ten tiket byl přidán, kdo na tom tiketu spolupracuje, jakou formou přišel, jakých služeb se týká. Může tam určit i si prioritu, může si stanovit i, kdo s ním bude řešit ten daný tiket a může dávat různé atributy celá ta pracovní plocha Zendesku se dá přizpůsobit, znamená, že se dá customizovat nastavení podle toho, jak vaše firma bude potřebovat. Ukážeme si to na živém demonstraci. Ta oranžová část, zde v této oranžové části vidíme komunikaci. To je ten klíč, to je ta dynamická část té práce zákazníka s klientem. A ta komunikace je na jednom místě. A je jedno, odkud nám přišla, z jaké sociální sítě, z e-mailu nebo z četovacího okénka na našem webu. A je také jedno, jestli já v rámci téhleté komunikace komunikuji i s kolegy interně s týmu, třeba posílám mail do financí, aby mi odpověděli. Všechno zůstane na tomhletom jediném místě. Ta fialová část je to mailing, to znamená, je to část, kde já si vybírám, jaký použiji komunikační kanál k tomu, abych odpověděl zákazníkovi anebo tomu internímu kolegovi svému. Modrá část zpravo nahoře je informace o zákazníci. Kdo je můj zákazník, odkud přišel, z jakého časového pásma, jakou řečí mluví a mohu tady tuhletu zákaznickou kartu si editovat. A pod zákaznickou kartou v té žluté části mám informace o historii zákazníka, co si zákazník na našich stránkách prohlédl, můžu vidět, a jaká byla konverzace se zákazníkem, to znamená, jaké tikety v minulosti ten zákazník s naší firmou řešil. A konečně tady vpravo tenhle ten úzký červený sloupec, to je kontextní panel. Na tomto panelu vidíme všechny aplikace, které do Zendesku mám integrované, tak jak říkala Tereska před chvílí v tom posledním díle. Jeden nástroj nikdy nezvládne všechnu práci. I když Zendesk má spoustu výborných funkcí pro práci agenta a pro komunikaci agenta, tak třeba řízení projektu ve firmě, spousta firm používá nástroj Asana. Ke komunikaci spousta firm používá nástroj třeba i Slack nebo jiné messengery. Nebo k řízení projektu, zejména vývojářské firmy používají Jira. A jakoukoliv tady z těchto jmenovaných aplikací, já jsem schopen přes jednoduché API integrovat do Zendesku a pak se mi objeví ikonky tady těchto aplikací vpravo a já jednoduchým způsobem také vám předvedu použít ty aplikace a jsem schopen v těch aplikacích i vykonávat povolené funkce, které mi firma, a ta aplikace povolí. Pracovní prostor dává vašim agentům superschopnosti, rychle to shrnu, udržuje konverzaci plynule přes jakýkoliv kanál, to je obrovská výhoda Zendesku, přes jakýkoliv komunikační kanál, sociální sítě, telefon, messaging, chat, e-mailing. A benefity pro ty naše agenty je rychlost vyřízení odpovědí, kontinuita, kde vidí, kdo na tom případu s ním pracuje a konzistence, že jsou všechny data na jednom místě. Další výhodou je, že pracujeme chytřeji s jedním pohledem na kontext a spolupráci s umělou inteligencí. Jak jsem říkal, můžete nastavit si váš Zendesk tak, že i při zadání klíčového slova on vám nabízí z vaší znalostní báze postupy pro řešení tohoto problému. Stejně tak to nabízí zákazníkovi, když osloví vás přes četovací okénko na webu nebo nějakým jiným způsobem. A čím více umělou inteligenci dokážete zapojit, tak tím více vám usnadní tu
tu práci vašich agentů a získáte úsporu času a získáte personalizaci, která je velice důležitá taky při oslovování zákazníků. A poslední, buďte flexibilní a zaměřte úsilí tam, kde je to důležité. Ne všechny tikety mají stejnou prioritu, mají stejný problém a vy si můžete se Zendeskem nastavit, který tiket bude mít přednost, který tiket získá větší pozornost a podle toho můžete usměrovat to, co budete dělat a co vám přinese v tenhle ten daný moment největší prospěch a největší příležitost do budoucnosti. Tak, to by bylo k tomu pracovnímu prostoru. Pracovní prostor má ještě dvě takové další doplňky, které často doporučujeme, a to je lehký agent. Lehký agent je něco podobného jako lehký klient v dřívějších aplikacích. A je to takový náhledový klient, kdy zejména třeba managementa nebo experti nemusí mít plnohodnotnou licenci toho agenta operátora a přesto mohou vidět a mohou spolupracovat na některých úkolech. A vedlejší konverzace, což je velká pomoc, kdy v rámci mé konverzace se zákazníkem já mohu probudit ještě vedlejší konverzaci se svými kolegy v okolí a mám pořád všechnu konverzaci na jednom místě. Taktéž vám za chvíličku převedu. A tohle to je znalostní báze, což je modul, já se pomaličku přepnu do živé ukázky, což je modul Zendesku, který je v poslední době velice rozvíjen a tam uchovává znalostní báze, uchovává znalosti o procesech a o produktech pro potřeby jednak zákazníků a taktéž pro potřeby vašich agentů a vašich zaměstnanců. Tak, teď jsem se dostal do živé ukázky našeho demo účtu. Terko, vidíte mě? Vidíš moji obrazovku? Jenom kontrolní otázka. Ano, no, ano, vidím to. Tak znovu, tady už jsme v jednom konkrétním tiketu, neboli požadavku zákazníka. Na levé straně vidím informace o tom tiketu, jak jsem říkal, kdo co zložil, kdo je odpovědná osoba, jakých produktů se týká. Tady uprostřed je ten klíč, to je ta konverzace, kterou já jsem s tím zákazníkem na tom daném tiketu dnes měl a jakým způsobem se ta konverzace vyvíjela. Tady tahle ta podbarvená část, ta žlutá část, to je ta side konverzace, to je ta vedlejší konverzace, kterou jsem měl a mohu se na ní takhle podívat, kterou jsem měl já s naším finančním oddělením, protože jsem potřeboval od nich zjistit některé parametry, které se týkají změny možnosti placení. Tak, tady vpravo, opět, když kliknu, tak vidím zákazníka a jeho kartu zákazníka a parametry své karty zákazníka. Dole vidíme, v uprostřed části vidím stránky, které si prohlídnul zákazník a které jsem si prohlídnul já. A tady vpravo vidím tu interakci s tímto zákazníkem, která byla v historii. A jak taková komunikace se zákazníkem začíná nebo může začít? Přepnu se na naši znalostní bázi, kterou můžete mít vystavenou vy pro své zákazníky, ať už způsobem, že zákazníci na webu vidí nejčastěji kladené otázky a dostanou se do téhleté sekce, nebo můžete mít můžete mít četovací okénko na vašem webovém prohlížeči, nebo můžete mít četovací okénko na vašem e-shopu. Zákazník spustí, klikne si na chat, začne komunikaci tím pádem z chatu. Ukáže se mu tady náš bod naprogramovaný. Zákazník konkrétně se chce zeptat na nějakou funkci, která je spojena s produktem Asana. Napíše svoje identifikační číslo. Není to povinnosti, ale my takhle máme ten bod nastavený. Napíše svoje jméno. Napíše svoji mailovou adresu. Outfresh.com. Odeslat
chatbot mu napíše, že okamžik, za okamžik se vám bude věnovat náš agent. Podívá, přepnu se zpátky do našeho Zendesku, do mé pracovní plochy. A tady vpravo vidím u zvonečku, že mám jednu novou konverzaci. Tu konverzaci si otevřu. Konverzaci. Konverzaci si přijmu, že to bude můj úkol, který já budu řešit. Nastavím v rámci polohy úkolu, že ten úkol je otevřený. Tak, už mi přišla. Ticket byl updated, už mi přišla odpověď. Tady mám ticket, který se mi znovu objevil. Já se omlouvám, nějak mi vypadává připojení. Tak dochází k určitému zpoždění. Omlouvám se, zkusím vypnout jednu aplikaci, třeba si to zlepší. Tak, se omlouvám, musím to skrýt. Tak, jsme tady. Dobře, musel jsem vypnout jednu aplikaci, mám pomalejší internetové spojení. Tady si mohu vybrat odpověď, já jsem převzal ten úkol, úkol je spojený, úkol je otevřený, já odpovím zákazníkovi. Že se postaráme o jeho problém a vyřeší, že na ten obrém mám předpřipravenou odpověď, takže zákazníkovi pošlu odpověď, postaráme se o jeho problém. Zákazník mi napíše, že má problém se zákaz s platební metodou, že chce updateovat payment method. Tak. A já jsem agent, který ještě updateování payment method nikdy nedělal, tak jdu tady do znalostní báze. Otevřu si okénko znalostní báze. Vyhledám ve vyhledávači update platebního postupu. V databázi se mi zobrazí články, které se toho týkají. Já si ten článek se zámkem je označený pro mě.
říká mi, použij makro, použij vedlejší konverzaci, tak jdu do makra, vyberu si v předpřipravených makrech vedlejší konverzaci, side conversation. Payment update. A otevře se mi konverzace s naším interním oddělením, kde se ptám, jak a u klienta Leonardo DiCaprio už mám předpřipravenou zprávu pro naše finanční oddělení. Odešlu ji finančnímu oddělení a finanční oddělení mi odpoví v momentě, kdy bude vědět, jak mi odpoví na moji zprávu. A já potom tu zprávu přenesu zákazníkovi, zase pošlu zákazníkovi do komunikačního kanálu, který si zákazník vybral. To znamená, buď to bude chat, nebo to bude messaging, nebo to bude nějaká jiná sociální síť. Tak. Až bude ten ticket uzavřený, až bude ten ticket vyřešený, tak zmáčknu tlačítko ticket vyřešený a opět na té konverzaci se zákazníkem se mi dokončí řešení tohoto zákaznického ticketu. To je k té naší živé prezentaci všechno. Nástroj podporuje celou řadu integrací. Nástroj má několik úrovní ceny služby, kterou si můžete objednat. A na závěr bych vám chtěl se s vámi podělit o velice příjemnou záležitost nebo moment. My jsme v roce 2021 získali tohleto ocenění, stali jsme se partnerem roku společnosti Zendesk pro region EMEA, což je pro východní Evropu, střední východ a Afriku, protože jsme pro Zendesk udělali nejvíce instalací a nejvíce zákaznických řešení. Jak už říkala Terka, my jsme schopni vám veškerou práci se Zendeskem usnadnit, pomoct vám s nastavením, pomoct vám i s těmi integracemi, které potřebujete do Zendesku udělat, ať už jsou to aplikace Asana nebo jakékoliv jiné další aplikace, které si vyberete. Samozřejmě, že jsme schopni dělat i školení a děláme i zákaznické audity na současných projektech, které mají vaši nebo naši zákazníci zapojeny a potřebují s těmi projekty pohnout, protože ty projekty jsou docela složité. My jsme CloudFresh a vybrali jsme si tři vendory. Vybrali jsme si vendora Google, protože poskytuje kvalitní služby pro digitalizaci a pro práci a pro zrychlenou práci a pro spolupráci. Vybrali jsme si produkt Asana, protože celá řada našich zákazníků řeší zákaznické projekty a změny. My žijeme v době změn, to znamená, a ke změnám potřebujeme nějaký kvalitní nástroj pro řízení. Rozřešení těchto změn, proto používáme a nabízíme Asanu a vybrali jsme si Zendesk, který je klíčovou aplikací pro správu zákaznického servisu a pro práci se zákazníky v dnešní digitální době. To by bylo za nás všechno. Děkujeme vám za váš čas, že jste se přihlásili na náš webinář. My nazdílíme tenhle webinář, který se nahrává, tak abyste si mohli ještě jednou poslechnout a informace, které budete potřebovat. Tak tež pokud budete mít zájem, tak jsme schopni s vámi udělat ještě individuální schůzku přes Google Meet a vysvětlit vám více některé funkčnosti, některé vlastnosti systému Zendesk a těšíme se na vás. Přeji vám také příjemný víkend. Terko? Taky přeju určitě hezký zbytek dne a hezký víkend. Mějte se pěkně. Naschledanou. That's fine.